Teď už to natáčí. Teďka úplně všechno budeme slyšet. Musíme si dát samozřejmě bonakvu. Bobr pije pivo, Bobr pije pivo. Bobr nepije pivo. A to chce tajemství mého bobra. Ne, jenom trochu. Tajemství bobra přece nebudeme ukazovat takhle na Nebudeme. Nebudeme. Ne, počkej. My se nebudeme takhle jako jenom. to jsou moje trýnky, pánové. Tady mám tyč, vole, tady mám tyč, vole. Tam má pič, vole. A koukej, teď mu to sundám. To je Naloží svině, vole. To je svině, není, vole. Moje peřina! Dobře, řekni něco. Já řeknu něco chytrýho. To zabiju ho, protože je to kreten a nesnáším ho, úplně nesnáším! Tak to byl náš... To jsem vám chtěl říct. To byl náš úchyl střebošenské. Třebošnice, ty blbe. Tento úchyl se pohybuje na této jeho poznávací značce. Peřina. Tato peřina je velice... Ale ty vole, mi tady vláčí moji peřinu, ty vole, čemu budu spát, ne, ty more. Dobře, už to asi vypni, hele. Ještě tajemství bobra. Ještě musíme natočit bobra. Já už mám peřinu. Pánové, tady bude vidět hovno. Tady bude vidět úplný hovno. Kde? Dobře, na to